Molipuolinen. Tää on korkeampi. Tää. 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 První ročník akce Dny evropského dědictví má naše město úspěšně, troufnu si říct úspěšně za sebou. Proč jste tuto akci zařadili i k nám? Nám připadalo, že je to velmi zajímavá událost, která se koná každoročně po různých evropských městech. A rozhodli jsme se, že by bylo pěkné, kdyby se město Žatec tento rok také k této vlastně velké události, zářijové události připojilo. Co všechno mohli zájemci navštívit? Zájemci mohli vidět objekty, které běžně nejsou přístupné, jako například byla textilní továrna, kterou nám zpřístupnil její majitel a dokonce sámi ochotně provázel v rámci tedy možností návštěvníky. Dále byl přístupný kostel Nejsvětější Trojice, varhany a skleněný oltář, půdní prostory ČP10. V těchto prostorách byla instalována výstava žáků základní umělecké školy, potom Městské muzeum Žacléř. Spolupracoval s námi také Julian Šverma, který zpřístupnil zdarma v dopoledních hodinách, nebo respektive od 9 do 15 hodin i nově zřízený skanzen. O co byl největší zájem? Nevím, jestli se to dá úplně takto říci, o který objekt byl největší zájem, a byli jsme milé překvapení velkým zájmem našich spoluobčanů a také lidí, těch přespolní, kteří dorazili z Trutnova například. Velký zájem byl určitě o textilní továrnu, kde spousta našich obyvatel pracovala a vlastně zajímalo je, jak ten objekt vypadá dnes a jaké jsou s ním další plány, takže myslím, že to bylo velmi atraktivní a i ta další místa byla hodně navštěvovaná. Takže když jsem na úvodu řekla úspěšný první ročník, tak jsem nebyla daleko od pravdy. Ano, ano, byli jsme velmi milé překvapení, že byl takový zájem z řad obyvatel. Tato akce byla výjimečně zakončena koncertem a ohňostrojem. Z jakého důvodu? Ve dni na Den lidových řemesel 5. července se v těch večerních hodinách už přehnala bouře a povětrnostní podmínky nedovolily, aby se uskutečnil závěrečný koncert kapely Konec konců a právě ohňostroj. Takže jsme využili této příležitosti a Dne evropského kulturního dědictví a vlastně ohňostroj a koncert jsme přesunuli na 8. září. To, což bylo takové pěkné zakončení této akce. Byla to pouze výjimka pro letošní ročník, anebo na příští rok se můžeme těšit také na nějaké vystoupení? Tak mohu předeslat, že jelikož byla akce takto úspěšná, tak připravujeme tady další ročník Dne evropského dědictví. Přemýšlíme už nad tím, jaké objekty bychom mohli zpřístupnit. Určitě by bylo zajímavé zpřístupnit zámek nebo nějaké další prostory, ale to bude ještě předmětem jednání. A rádi bychom dodrželi tu tradici, že by na závěr vystoupila nějaká kapela. Doufám, že první řady budou se nám vyspívat, OK? Dál, jen se smát.